úctu k posledním 25 přítomným, kteří vydrželi až do teďka do půl čtvrté. A v pátek, což si myslím, že je výkon, který nepodala řada z vašich kolegů, kteří jsou pryč. A tím pádem mám pro vás návrh. A to, že strašně rychle vás provedu tím, co mám připravené. Důrazně to, co mě osobně přijde zajímavé nebo případně hodné pozdější diskuse, a většinu času bych nechal pro případ vašich případných otázek, anebo vám tím vytvořím šanci na jaksi včasný odchod. Tak to funguje. ČEZ je relativně velký podnik a otázka je, jakou vůbec má roli výzkum a vývoj v podniku, který v zásadě provozuje hotová zařízení. My nejsme strojírenská firma, která vyvíjí motory, my různé stroje jak si kupujeme již vyvinuté a snažíme se je provozovat a tu elektřinu nebo teplo, co z toho vzniká, prostě normálně prodávat. Tak ono v případě ČEZu debata o výzkumu a vývoji je trochu jako kdybyste čekali, že taxikáři budou vyvíjet nová auta. Nicméně je to věc, která opravdu řečeno pro nás je důležitá a její význam zvlášť v posledních 2-3 letech prostě opravdu hodně a váže se to především na to, že energetika jako sektor se teďka opravdu mění rychlostí, která nás samotné zaráží. Tady je jenom uvádím nebo připomínám několik věcí, které nás nutí řešit témata, která nemají dneska dost dobrou odpověď a my jsme prostě postaveni do situace, kdy se musíme snažit, aby ty odpovědi vznikaly. Celkově, aspoň všechny civilizované země se snaží snižovat emise skleníkových plynů a to dává příležitost pro nové technologie, jako třeba sekvestrace CO2 nebo alespoň zvyšování účinnosti existujících zařízení. Jaderná energetika je velké téma. My jsme letos hodně četli o tom, jak jsme zastavili výběrové řízení na dostavbu Temelína. Nicméně trochu ve stínu pozornosti zůstává to, že stávající jaderné elektrárny chceme provozovat co nejdéle a zároveň je zapotřebí postarat se o vyhořelé palivo. A ta otázka například spojená s tím, jak dlouho mohou být provozována, jak dlouho může být provozována elektrárna v Dukovanech, je závislá na vyřešení velké spousty technických otázek. Tak jak jde do provozu každý rok v Evropě desítky gigawatů obnovitelných zdrojů, tak tím, že ve své většině její výroba závisí na tom, jaké je zrovna počasí, tak to kromě samotného vývoje tady těch zařízení si vynucuje i vývoj spoustu dalších věcí, které souvisí s řízením sítí energetických nebo elektrických a zároveň se skladování elektřiny na dobu, kdy prostě nesvítí sluníčko nebo nefouká vítr. Téma samo o sobě elektrifikace dopravy, infrastruktura pro dobíjení elektroauta, jedno tady z těch hezčích stojí dneska před domem, určitě jste viděli. Energetické úspory je to věc, kterou většina z nás takových jako ne úplně vývojářských věcí, jako je zelená úspora. Zateplování domů je dneska věc, která úplně se nezdá být super složitá, ale tak, jak si v Evropě vytyčujeme cíle 20-30% snížení spotřeby energií do roku 20 a do roku 30, tak se dostane na řada spoustu opatření, které jsou závislé na technologických řešení, která ještě dneska nejsou jasná.
Velmi specifická věc pro Českou republiku je teplárenství, kde české teplárenství, které spolu s polským nebo skandinávským je skutečně velký sektor, musí projít generační výměnou a bude to zjevně často s použitím jiných zařízení, než jsou velké městské teplárny, tak jak je známe v dnešní podobě. ČEZ jako firma je namočená do většiny těch témat, které jsem zmiňoval. A jak jsem avizoval, nebudu vás týrat tím, abych vám dělal podrobný výklad pro každé z nich. Spíš připomenu jiný aspekt věci. Pro nás až doteď velká většina vývoje se týkala technologických zlepšení. To znamená, týkalo se to například techniků na elektrárnách, kteří chtěli mít diagnostický systém tak, aby mohli zjistit stav lopatek na turbíně, aniž by se ta turbína mohla rozebrat. Chtěli zjistit na jaderných elektrárnách, v jakém stavu jsou sklády na palvodech, aby je nemuseli měnit, pokud mají možnost ujistit se, že jsou v takovém stavu, že to ještě vydrží a bude to při splnění veškerých bezpečnostních požadavků. K tomu se přidává nicméně, a na to stačil v zásadě jako ten laboratorní technologický výzkum. Jehož cílem bylo vymyslet nějaké technické zlepšení, které se pak jako jeho zákazníkem jsou v zásadě inženýři v provozu. Vedle toho se pořád víc a víc setkáváme s vývojem, který je závislý a slouží zákazníkovi, protože to není jenom o tom, že někde zvýší účinnost a ušetří náklady nebo sníží emise, ale že se bavíme o věcech, kde je zapotřebí přemýšlet o tom, jestli si to někdo koupí, a pokud jo, jak to má vypadat, aby mu to stálo za ty peníze a jakým způsobem mu to prodat. Bavíme se o spoustě různých zařízení, typu, jakým způsobem měřit a regulovat spotřebu, jakým způsobem vytvářet systémy, kteří by lidé opravdu chtěli, typu solární panel na střeše a baterka někde ve sklepě, tak aby vám to rozumným způsobem snížilo elektřinu, kterou musíte brát ze sítě, a způsobem, který by zase neměl moc velký negativní vliv na to, jakým způsobem je možné řídit distribuční soustavy a podobně. To znamená, my se tady dostáváme do situace, kde kromě toho klasického technologického vývoje my se začínáme koukat i na ten vývoj, který se nedělá jenom v laboratoři, ale pak je zapotřebí jít ven a pilotovat ty věci u zákazníků a zjišťovat nejenom, jak ta věc technicky funguje, ale jestli to taky ty lidi pokládají za užitečné. Tak já tady asi teďka úplně přeskočím různé příklady těch projektů, které jsou tady v téhle tabulce. Přeskočím i to, jakým způsobem nebo v jakých jednotkách v ČEZu různý výzkum probíhá. Asi se jenom lehce dotknu toho, že v rámci výzkumu shledáváme užitečný být zapojení v různých platformách, ať už tady v Čechách nebo mezinárodních, na tím, že spousta organizací, energetik a vývojových institucí řeší podobné problémy, tak má smysl spojit prostředky tak, aby energetiky nebo instituce, které řeší jeden problém, to dělali na jednom místě a vyšlo to celé levněji, anebo si aspoň vyměňovali zkušenosti. Možná můžeme se pak různým příkladům vrátit, bude nás to zajímat. Možná nakonec pár námětů k tomu, jakým způsobem považujeme za užitečné posunout ten systém, jakým se financuje aplikovaný výzkum z veřejných zdrojů. My samozřejmě tam, kde to dává smysl, tak ve spolupráci s řadovou institucí
poukazovali na ty projekty, do kterých chtějí sami přispět, protože to je indikátorem toho, že to jsou projekty, kde je reálné, že budou mít skutečně nějaký přínos v reálném biznisu. Jinak by podniky do toho své peníze nedávaly. Další téma, které vidím jako podstatné, je zejména pro ty naše projekty, které je zapotřebí testovat na trhu, aby část veřejných peněz se nedávala do projektů, které se řeší ve spolupráci nějakých institucí, ale přímo do podnikatelských subjektů typu startupy nebo podniky, které například jsou financované prostřednictvím venture fondů. Tohle je disciplína, která se zatím v Čechách moc nepěstuje, nicméně v řadě zemí jsou veřejné prostředky směřované i do takovýchhle typů projektů a já to pokládám za věc, která technologickému vývoji, který by se odehrával na české půdě, může významně pomoct. A já tady už jenom ukážu spíš fotky pro různé typy